Vítejte na dalším putování nad úchvatnou krajinou Litoměřicka. Představí se vám krajina plná kopců, do které je jako šperk zasazeno městečko Úštěk a ve které vás nepřekvapí ani to, kdybychom během letu potkali třeba pekelníka, kterak si letí pro hříšnou duši. Nevěříte? Tak se dobře rozhlížejte kolem sebe. Ty hluboké lesy, nad kterými letíme od Rochova a Tetčině Vsi směrem k Rašovicím, které se pyšní nádherně dochovanými roubenými usedlostmi a dále k Úštěku, opravdu působí tak trochu tajuplně, i když je krásný slunečný den. Stejně jako zřícenina hradu Helfenburka, tyčící se nad Hrádeckým dolem. Povídá se, že počátkem 17. století se na Helfenburku usadily opice, které prý utekly jednomu zcestovalému šlechtici. Začaly se rychle rozmnožovat a při svých nočních výpravách velmi škodili lidem v okolí. Vyhubit se je nedařilo a drzou zvířecí tlupu prý muselo zneškodnit až císařské vojsko. Na druhé straně hlubokého Hrádeckého dolu, nad kterým jsme se stočili, prolétáme nad Ostrým a kolem Kalvárie, barokního poutního areálu, o jehož krásu se pravděpodobně zasloužil známý barokní stavitel Octavio Broggio. Svým starodávným půvabem dokresluje Kalvárie neobyčejnou krásu zdejší krajiny. To už se ale blížíme k Úštěku. Historie tohoto městečka sahá hluboko do minulosti. Vedly tudy staré obchodní cesty z Litoměřic do Lužice a Ostroh, na kterém je historické centrum města vystavěno. Byl osídlen už od 10. století. Ve století 14. začali páni z Michalovic, kterým zdejší panství patřilo, původní ves přetvářet v město. Zatímco barokní kostel svatého Petra a Pavla, který historickému centru vévodí, nepřehlédnete, Úštěcký hrad se kvůli přestavbě v 18. století poněkud ztrácí v okolní zástavbě. Čtverhranná věž nazývaná Pikardská, která byla nejsilnější a nejmohutnější věží městského opevnění, se však zachovala v téměř nezměněné podobě. A možná už tušíte, proč jsme po celou délku dosavadního letu dávali pozor na pekelníky. V Pikardské věži totiž sídlí jedinečné muzeum čertů, kde nechybí váha na duše či dokonce pohyblivý peklem. Jsme tak trochu rádi, že s letadlem se nedá vlétnout do podzemí. Úštěcké středověké sklepení, které se ve spleti chodeb a několika pater táhne pod hradem a měšťanskými domy, totiž ovládají satanáši. Navíc, kdyby si nás tam čerti náhodou nechali, nemohli bychom si z výšky prohlédnout unikátní synagogu, kolem níž se kdysi rozkládala stará židovská čtvrť, pozoruhodné ptačí domky doslova nalepené na skálu, a nebo zázemí v kempech u vyhledávaného rybníka jménem Chmelař. Během otočky nad rybníkem můžete po levé straně spatřit Habřinu a Dolní Vysoké, náležející pod správu Úštěku. A míříme dál, k severní části úštěckého katastru. Při pohledu na Starý Týn po levé ruce si možná vzpomenete, že i v této vesničce objevíte krásné stavby lidové architektury. Krajina, ubíhající pod námi, se vlní a od Dubičné stále intenzivněji stoupá. Po pravé straně na obzoru sledují náš let Čedičové vrchy Vlhošť a Ronov, korunovaný zříceninou hradu stejného jména. Blížíme se ke Konojedům, kde objevíme další skvost regionu v podobě barokního zámku, jehož součástí je kostel Nanebevzetí Panny Marie s bohatě zdobeným interiérem. Přestože zámek vzhledem k probíhající rekonstrukci přístupný není, v letní sezóně o sobotách a nedělích můžete nahlédnout alespoň do kostela. Příjemné na tom je to, že vstup je zdarma a děti a vojsko dokonce za polovic. Nad Konojeckým zámkem děláme otočku a pomalu se blížíme k závěru našeho výletu nad Úštěkem a jeho okolím.
letmo nahlédněte do Bílého Kostelce a pak se pozorně podívejte kolem sebe. Krása tady střídá nádheru. Vesničky kouzelně zarámované zelení dokreslují krásu krajiny. Rozlučte se s ní pro tentokrát, ale vězte, že se určitě budete chtít prolétnout znovu.